Takže, ahoj, dobrý den, já vás vítám u své přednášky, která je věnovaná Keltům. Tato přednáška teda spadá do tematického plánu hodin výuky dějiny umění, které teda přednáším na Palachovce v Liberci. A vlastně díky nevlídné situaci ohledně té pandemie byly naše přednášky pozastaveny a spoustu věcí jsme dělali online, ale teď se dostáváme konečně k tomu, že budeme dělat přednášky už zase zpátky prostě normálně v budově pro veřejnost, prostě pro lidi. A takže opět potom koho, kdo mě zná a tady to, tak chodí prostě na přednášky. A tady ta přednáška bude i ve formě právě zde na YouTube, takže tady tu přednášku pro vás teď momentálně namlouvám do podoby audioverze. Takže my si řekneme v našem povídání, kdo to byli Keltové, něco o tom původu, jak žili a tak dále. Takže když se řekne Keltové, tak koho si představíte? Podle mého si určitě představíte válečníky a druidy. A máte pravdu, Keltové byli vysocí, hrdí válečníci, měli takovou jakoby zvláštně udělanou jakoby společenskou strukturu, měli tam druidy a tak. Původ Keltů vlastně, nejstarší údaje o Keltech známe vlastně už z druhého tisíciletí před naším letopočtem a Keltové patřili mezi Indoevropany. Jejich pravlast teda byla od jižního Německa až teda po východní Francii a potom se vlastně odtud začali rozšiřovat do Francie, do Velké Británie, do Itálie, ale také do Skotska, Walesu a Irska. Kelti žili i na našem území a zde se jim právě říkalo bojové. A od tady z toho slova bojové vznikla právě jako Bohemia a Bohemia jsme my Češi. Keltové teda na našem území, na území Čech, vlastně žili na západní a jižní straně Čech, potom také v Alpách a na horním Dunaji. A naše území ovládli v době železné. Stavěli takzvané opidia, což je opevněná hradba, je to... Stavili vlastně takové své města, takové své sídla většinou na kopci, aby všechno, co je dole, mohli právě pozorovat a popřípadně zaútočit. No a kolem toho opidia právě měli ty hradby. Římané považovali Kelty, neboli Gali, protože ještě se říkalo jakoby na tom jejich území potom Galové, tak je považovali za velmi bojovný národ. Teď si řekneme něco, jak oni měli poskládanou tu keltskou společnost. Keltská společnost by se dala rozdělit na tři vrstvy a to byly sociální, což byly druidové, válečníci, knížata a pak tedy obyčejní lid. Knížata, tak tady ten pojem není pojem, jak znáte třeba z nějakých pohádek, jako bohatý kníže, velké sídlo, zámek a tak. Knížata u Keltů byly spíše jako panovníci dané společnosti a přilehlého hospodářství. Byly to takový ty velmožové, by se dalo říct. Pořád udržují takový ten nám známý pyramidový systém, který můžete znát třeba z Egypta, prostě vždycky musel být někdo jakoby ten hlavní nahoře, taková ta nejvyšší vrstva a pak to šlo prostě dolů. Druidové, jakoby v keltské společnosti byly teda druidové, tady ten pojem vám určitě něco říká, určitě to jste slyšeli třeba z pohádek nebo z Asterixa a Obelixa vlastně, tak tam byl starý druid. A druidové teda zastávali náboženskou
ale také medicínskou a soudní funkci. A tyto moudří stařešinové měli vlastně ve společnosti velké uznání. A oni, jakožto, že byli vysoce uznávaný, tak vlastně nemuseli platit daně, což je pěkné. Stát se takovým druidem ale nebylo vlastně vůbec jednoduché, protože oni, aby se mohli stát tím druidem, tak studovali třeba až přes 20 let a museli umět vlastně všechno, veškeré jakoby texty nebo moudrosti nazpaměť. Druid teda nebyl vždy jenom muž, mezi druidy mohly patřit i ženy, ale většinou jako byly to muži, ale byla tam ta varianta, nebylo to jenom prostě o chlapech prostě. Válečníci, jakoby v té společnosti, v té keltské společnosti, tak válečníci byli taky hodně jakoby uznávaný, protože o nich chránili to sídlo. Jak jsem říkala, tak vlastně stavili ty opidia a oni, ty válečníci, samozřejmě vedli dobyvačné války, byli velmi odvážní, velmi bojovní a ty Římani nebo ty okolní národy se jich i jako docela dost obávali, protože Keltové svým způsobem byli jako takový barbaři. Obyčejný lid v té společnosti byl vlastně jakoby nejníže a jednalo se jakoby o řemeslníky, rolníky a zemědělce. No a potom byli jakoby úplně nějak jakoby ty nejchudší. Byli úplně ty nejchudší. Tak, teď se podíváme jenom ve zkratce na keltské náboženství. Tak, Keltové byli pohané. A byli pohané proto, protože oni uctívali vícero bohů, takže neuctívali pouze jako jednoho, jakoby v křesťanství. Oni pořád ještě byla ta společnost taková, že uznávalo více bohů. Mezi ty nejznámější keltské bohy patří třeba Taranis, Luk, Kernuros. Nejvyšším bohem právě byl ten Taranis. Posvátná rostlina byla jí Melí. Uctívali i zvířata, což pro ně bylo posvátný jelen, kohout, ale taky koně. Vlastně uctívali celkově přírodu a uctívali hodně stromy a ponejvíce dub. Neuctívali jen bohy, ale i přírodu jako takovou. Uctívali právě teda hodně ty stromy, keře, dub, melí jsem říkala. A jejich vlastně kulty se předávaly hlavně ústní formou a dochovaly se vlastně do těch irských a velšských mýtů. Keltské náboženství vlastně zaniklo příchodem křesťanství. Svým bohům přinášely právě oběti, a to i lidské. A vlastně většinou teda, jako se říká, že obětovali jako většinou zvířata, ale já, co jsem četla hodně těch knih, tak opravdu jako dávali za oběť normálně lidi. Druidi, to už jsem teda říkala, tak ty zastávali teda velkou funkci, jakoby třeba lékařskou, právnickou, v podstatě učitelskou dohromady a studovali až 20 let. Keltové vlastně uznávali i jako své svátky, které nám jsou v podstatě známé dodnes. A kromě slunovratů teda měli Keltové i důležité svátky. Rok začínal Samhainem a ten se slavil vlastně 1. listopadu v noci z předešlého dne na týžden, na ten nový den prostě. A je to vlastně název, znamená konec léta. Dalším svátkem potom byly dušičky, vlastně svátek zesnulých, potažmo vlastně do moderního svátku, je to vlastně Halloween. Svátek zesnulých teda slavili 2. listopadu a 1. února slavili Imbolc, což jsou vlastně hromnice česky. 1. května slavili Beltane, což jsou čarodejnice.
A 1. Srpna slavili Lugnasát, což jsou dožínky. S tady těmi svátky se vlastně můžete setkat i v náboženství Wicca, nebo prostě obecně v čarodějnictví, což jsou jakoby uznávané svátky jako sabaty. No a Keltové a užité umění, tak Keltové byli hodně jakoby vyspělý národ v tom, jakože uměli vyrábět různé nádherné krásné věci. A oni znali hrnčířský kruh a vyráběli hodně teda předměty z bronzu, železa, také zlata a stříbra. A vyráběli keltské mince, no a znali i samozřejmě teda výměný obchod. No a v prezentaci potom dál, po tady tom právě povídání, uvidíte takovou jako slideshow a tam uvidíte, co teda všechno se dochovalo po keltské kultuře. Takže to by bylo všechno z mého povídání. Mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa, u dalšího povídání. Ahoj!